Takže čus lidi, vítám vás se svého prvního videa 20 faktů o mně. A nebudu zdržovat, jdeme rovnou na to. Jmenuji se Saša a celým jménem Alexandra. Je mi 12 let. Bydlím ve Stodůlkách. Chodím do školy Bronzovy. Jsem z Ruska. Jsem taková tmavší blondýna. Mám kočku, která se jmenuje Milka. Mám starší sestru. Moje nejoblíbenější předměty ve škole jsou tělocvik a výtvarka. Chodím do 6. A. Mám ráda džíny a dlouhá trika. Zabývám se zpěvem a basketem. Můj nejoblíbenější potravinářský obchod je Lidl a pro oděv je Ceres. 14. Mí nejoblíbenější youtubeři jsou TV Trix. Bojím se pavouků. Plišáky. Mám ráda horory. Mám ráda zvířata. Mám modré oči. Jsem jedničkařka. Tak lidičky, a tohle je konec a uvidíme se u příštího videa.